Do akej miery je tréner Miloš Žíha spokojný s prvým prípravným zápasom na domácom ľade? Tak je to prípravné utkanie, nám sa skládá teprve mužstvo, to je vidieť. Přicházejí nám noví hráči, hrajeme v takovej sestavě, jaký sme. Ja si myslím, že ten začátek nebyl tak optimální. Pak sme si vysvetlili určité veci, hráči to začali plniť a ve třetí třetině už si myslím, že sme hráli dobrý hokej a ten závěr, prostě to je to o štěstí. Ja som rád, že máme hráče na penalty zase další, ktorí nám prokázali, že ty góly umiejí dať. Z toho herného pohľadu iný zápas ako tie dva prípravné v Pardubiciach? No, tak ten první sme hráli veľmi dobře, tam sme si myslím s Pardubicema vydrželi hrát dobře, měli sme spoustu šancí, hlavně zase třetí třetina, tam sme si vytvářeli tlak, nedali sme góly, v tom druhém zápase nám trošku odešly síly, Pardubice hráli na dvě skupiny, ta druhá skupina nás docela vlítla a my sme na to nedokázali zareagovat. V dnešnom zápase ste mali možnosť vidieť nových hráčov v drese bratislavského Slovana, čo hovoríte na nich? Tak já myslím, že je brzy. My, jak jsem řekl, my to mužstvo skládáme trošku později, skládáme ho tak, aby všichni byli spokojní, aby ty diváci se bavili, aby jsme hráli dobrý hokej. A právě na tu přípravu se idem spýtať, tak jako probíhá příprava, nielen ty přípravné zápasy, ale i trénink. Zatím můžete hovorit o nějakom ideálnom stave? Tak já už jsem avizoval, ideální stav, by jsme si předpokládali postavit to mužstvo, tak před měsícem, ale my ho vlastně budujeme v průběhu přípravy a ta příprava byť probíhá v tom, jak jsme si řekli, ale to mužstvo celý ju neobsahuje. Ďakujem za rozhovor. Premiéra v drese bratislavského Slovana, Jakub Nejak, takto ste si to predstavovali? No, tak více menej, jo, tak Já jsem očekával těžký zápas, protože to byl první zápas můj v sezóně a ten je vždycky těžký ukrutně. Z začátku Sparta celkem dostřílel, takže mi bylo pěkné horko ale bylo to super, jako první přítelský zápas a to i fanoušku přišel, to jsem ani nečekal a prostě nás pozbuzovali celý zápas a nakonec jsme to zvládli vše na jezdech. Chalanovi to poznáte z kabiny, z těch tréninků, čo hovoríte na tu spoluprácu na ladě? Byla premiérová tiež? Tak byla premiérová, jako na tom ten trénink je vždycky něco jiného než ten zápas a takové ty lepší a horší věci se ukážou v tom zápase, takže zatím to je rychle, já jsem tady něco přes týden, byl to první můj zápas, takže ještě je brzo na nějaké závěry. Co hovoríte na supera, robil velké těžkosti počas toho stretnutia? Jo, tak první dvě třetiny hráli výborně, celkem nás motali, ale tak my jsme se snažili držet svůj prostor, oni hráli hodně s pukem, jako vypadalo to opticky, že nás strašně moc přehrávají, ale my jsme se snažili hrát prostorově a pozičně, takže, ale myslím si, že ve třetí třetině chtěli zkusit defenzivu a my jsme zase hráli lépe tu poslední třetinu, zaslouženě jsme vyrovnali potom a to prodloužení bylo takové, nevím, zdálo se mi, jak kdyby každý už čekal trošku na konec a nájezdy jsou nájezdy, tam to buď vyjde nebo ne. Ešte jedna otázka, ste nová tvár v drese bratislavského Slovana. Aké máte ciele v tomto týme a v tomto klube? Možno aj nejaká bitka o pozíciu jednotky s Jarom Janusom? Ja bych nefekol bitka. Proste samozrejme chci chytať dobre. To samé chce Jaro. Takže, ale jak som to už říkal do jedného rozhovoru, myslím si, že když budeme spolupracovať a budeme sa navzájem podporovať, tak by to mohlo klapať a mohli by sme byť oba dva oporami týmu. Tak vám v tom držíme palce, ďakujem za rozhovor.